Tak jsme se dostali do nějaký rekreační oblasti a nevíme, jak se to tu jmenuje. Kde pak to vlastně jsme? Uhle mácháč, pičo ty vole. No, dobrý, dobrý. Zar. Čekám na tu pedikuru od rybiček a nic. Princezna Popelka na lesní cestě. Krásně se nám to lepí. Tak, kamínky. Ano, pěkně na nožičku všechno nalepit. Já už je teplá, dole se ještě plusu. No, tak počkej, už. Tak na to Míka, na to Míka. A je, ať se nepočurává a ať je to tak z vody. Jste zdraví šťastný. Ano, ahoj, už tady. Ahoj, ještě jako na mě. Čau. Tomíku, Tomíku, Tomíku. Ej, máš zdravý ty kluku.